Pane Kociáne, gratuluju k úspěšné sezóně. Dnes to bohužel nedopadlo. Každopádně, co dnes rozhodlo? Rozhodlo, že my jsme udělali víc chyb, byl to naprosto vyrovnaný zápas, věděli jsme, že hrajeme proti velmi kvalitnímu soupeři, bohužel jsme se nevyvarovali chyb na obou dvou stranách balónu, nedokázali jsme pokrýt nějaký hluboký pasy, ty nás stály body a měli jsme strašně moc turnoverů, měli jsme 2 fumble, které jsme ztratili, byli z toho body a měli jsme šanci na závěrečném driveu se dostat na field goal range, už jsme tam byli, ale bohužel v kritickém downu na třetí down jsme udělali penaltu, či jsme se dostali z field goal range, zariskovali jsme, úplně to nevyšlo a už jsme neměli dost sil potom v prodloužení to zvrátit na naší stranu. A jak se dařilo plnit gameplan, který jste si nastavili před zápasem? Museli jsme upravovat, většinu toho jsme mohli nechat, gameplan víceméně fungoval, ale pořád samozřejmě soupeř se nás připravil, takže úpravy tam musely být. To nám samozřejmě vždycky nějakou dobu trvalo, než jsme se na to přizpůsobili, ale ve své podstatě musíme být spokojeni s tím, jak to hráči zvládli. Kdybyste měl vypíchnout jednu věc, za kterou jste pyšní na své svěřence, co to bude? Že to nikdy nevzdali. Nikdo nám nevěřil pravděpodobně před sezónou. My jsme si věřili, že můžeme hrát dobrý fotbal. Oni to nikdy nevzdali, když jsme měli nějaký zápasy, kde jsme nebyli úplně nahoře a za to byla ta odměna, že jsme tady hráli dneska. Máme ještě si cíl to dotáhnout úplně do vítězného konce. Super, děkuji. Borisi, gratulace k vítězství v nejvyšší české soutěži. Jste první slovenský tým, který to kdy dokázal. Navíc první finále, které došlo až do prodloužení. Jaké jsou první pocity? V prvom rade ďakujem všetkým, ktorí sa na tomto podielali, že to mohlo byť u nás, od tých, čo na to dali súhlas, od tým, ktorí to zhejtili, tým, ktorí to zariadili, tým, ktorí nám to sťažili tými vylúčeniami v semifinále. Ako som povedal, môžete nám zobrať Tyrona aj Filipa, a tento tým má srdce a bolo to vidno, že proste aj keď nám už dochádzali síly, lebo v 4. štvrtine, keď 28-28 to už není, tak proste sme vyťahli play, ktorý podľa mňa si mi nerátali a 35-28. Co dnes byl klíčový faktor vítězství z tvého pohledu? Zákerná otázka. Myslím si, že mentálna sila týmu. Jednoznačne. To, že im dovolili, aby im hral ich import a nám zobrali 2 importov, to nás tak nakoplo, neskutočnú nespravodlivosť sme cítili a povedali sme si, že to neexistuje, že sem prídu a vyhrajú. Tak sme to tak spravili. Na konci boli chyby, tam sme to trošku prekoučovali, ale dostali sme druhú šancu. Naša defenzíva hrala skvelé, aj keď dostala 28 bodov. A hovorím, proste potom sme ich zabili hneď prvým playom. Je dnes úžasná atmosféra. Chtěl byste na závěr něco vzkázat fanouškům? Jednoznačne. Som vďačný, neviem, koľko ich tu dneska bolo. Som vďačný za každého jedného, čo prišiel, kto si našiel cestu, koho ten futbal baví, kto chce podporovať, chce sa na ňo dívať, chce byť z Nitrov Knights, kľudne takisto aj z Neumo Knights. Tí prišli tiež, bolo ich aj počuť. Ďalej fanúšikovia ligy. Tento šport v Európe, alebo teda v Československu rastie a je to na nás, ako ho budeme kultivovať, ako sa budeme k sebe správať a ako veľmi kompetitívni budeme. Čiže ďakujem veľmi pekne ešte raz všetkým. Děkuji za rozhovor a gratuluju ještě jednou. Luboši, gratuluji ti k dnešnímu výbornému individuálnímu výkonu, ale i k týmovému výkonu. Ty si dokonce nazbíral 182 yardů a 3 touchdowny. Jaké to je vyhrát před domácím publikem? No, asi najkrajší pocit, že sa dá vyhrať v finále doma a ten individuálny výkon, ja som to hovoril aj chalanom pred zápasom, že nie je to jedno, či dneska nedám ani jeden touchdown, ani jeden yard, ale hlavne to vyhrajme celé proste ako tým a to bude to najkrajší pocit, lebo vyhrať v finále doma, to asi sa to už nebude opakovať, takže veľmi, veľmi som rád za to. A dokážeš říct, kdy se zápas zlomil, kdy si začal věřit, že to dotáhnete do vítězného konce? Keď Páľo Horník chytil to ičko v poslednom drive, vtedy som si ho povedal, že v predĺžení to vyhráme. Veril som tomu a proste podarilo sa, tak som veľmi rád. Ještě jednou gratuluju. Poslední otázka, jaké budou oslavy? No, neviem, vypije sa toho veľa, strašne. To my sme sa už bavili pred zápasom, máme nejaký bar zarezervovaný a tam, no, neviem, bude to ťažká noc. Dobře, děkuju, gratuluju a užijte si oslavu.